protože nikdo vlastně jako neví přesně, jaký ten mikrobiom má, ale zase zabrousím do ekologického hlediska, čím vlastně je systém jako bohatší druhově, tím je stabilnější. Jasně. To znamená, že tady tohle z toho hledisko se uplatňuje i na ten mikrobiom. To znamená, že čím bohatší my ho budeme mít jako druhově, tak tím potom bude stabilnější a méně náchylný prostě k nějakým sklouzům. Dá se na to vědecky dívat, takže vlastně, když se věda o živé přírodě zabývá ekosystémy, tak přesně platí tohle. Čím ten ekosystém je rozmanitější, tím má větší odolnost proti v podstatě jakýmukoliv impaktu, který přichází zvenku. Dá se to přenést do našeho mikrosvěta? Jo, úplně. Nebo já bych to tak viděl, protože pokud bychom měli systém, kde máme třeba jenom, kde všechny ty funkce vykonávají, dejme tomu jenom hypoteticky 3 bakteriální druhy a ten jeden vypadne, tak je to jak s trojnožkou. 3 nožičky, 1 nožička upadne, tak nám to spadne. Děkuju. Takže tím vlastně chci říct, že vlastně ty jednotlivé funkce, které ten mikrobiom má, a zase, jak řekla Helena, oni mají ten funkční potenciál 100krát nebo 500krát větší, než máme my vlastně těch našich genů. No a teď jsem ztratil myšlenku, nevadí, já si vzpomenu. Diverzita je dobře. Diverzita je dobře. Že ten funkční potenciál je prostě obrovský. Jo, redundantní, to znamená, že vlastně i různé druhy bakterií se můžou navzájem vlastně jako zastoupit v těch svých funkcích, ale musí tam být. No, to je teda hodně zajímavé. Mě by zajímalo, Lucie, jestli by si nám mohla říct, jestli se zkoumá mikrobiom jenom ve střevě, nebo ještě někde jinde? No, už to Helena naznačila, vědci jsou strašně zvědaví, takže samozřejmě zkoumají všechno, co jim přijde pod ruku. A v lidském těle a na lidském těle je velmi obtížné najít vůbec nějakou lokalitu, kde by mikroorganismy nebyly. Takže samozřejmě mikrobiom se zkoumá nejen ve střevech, ale ten nejbohatší najdeme tam, kde je kontakt s vnějším prostředím. Tam je samozřejmě mnohem víc bakterií, takže je to samozřejmě kůže, ta už tady byla zmiňovaná. Ta se zkoumá hodně v souvislosti s onemocněními, jako je psoriáza, atopická dermatitida, samozřejmě třeba akné. Hodně se zkoumá třeba mikrobiom vaginální, který ukazuje se, že v případě, že tam dojde k poruše té rovnováhy, tak může souviset s rizikem předčasného porodu u nastávajících maminek. Jen tak mimochodem na tom je krásně vidět, že v biologii nic neplatí 100%, protože zrovna vaginální mikrobiom je pro každého mikrobiologa v podstatě sci-fi, protože je většinou jako jednodruhový. Že opravdu tam jako 99% může tvořit jeden jediný druh bakterie. Vesměs jsou to laktobacily a naopak tam, když je těch druhů hodně, tak většinou to znamená bakteriální vaginózu a nějaký problém. A určitě potom můj oblíbený orální mikrobiom, což je na druhém konci té trávicí trubice, a ten se zkoumá jednak samozřejmě v souvislosti s typickými onemocněními dutiny ústní, jako je zubní kas, což je vlastně lokální dysbioza na sklovině, anebo parodontóza, to už mluvíme o dysbioze, tam se právě to prostředí opravdu postupně proměňuje, takže se tam z toho zdravého, víceméně aerobního mikrobiomu postupně to společenstvo mění a objevují se tam bakterie, které nemají rádi přísun vzduchu, ale to je proto, že si tam vytvoří prostředí těch parodontálních chobotů mezi zubem a dásní s pomocí imunitního systému a tam se jim potom žije dobře, protože tam na ně kyslík nemůže. Takže v souvislosti s parodontózou a to, co je velmi zajímavé, ten orální mikrobiom dysbiotický velmi úzce souvisí v podstatě se všemi civilizačními chorobami, jako je revmatoidní artritída, kardiovaskulární onemocnění, asi 20 typů nádorů,
riziko předčasného porodu u maminek, které rodily předčasně a měly parodontózu, tak byly identifikované ty parodontální bakterie třeba v placentě. U pacientů, kteří zemřeli s Alzheimerovou chorobou, tak byly identifikovány parodontální bakterie za hematoencefalickou bariérou v mozku. Takže jako určitě nějaká souvislost tam je. Jaká přesně, nikdo neví. Ta onemocnění se velmi často ovlivňují navzájem, že diabetes může znamenat vyšší riziko rozvoje parodontózy, stejně jako parodontóza znamená vyšší riziko rozvoje diabetu. A to všechno souvisí se zánětem, protože všechno jsou to onemocnění, která znamenají, že v tom těle někde je zánět a imunitní systém se chová nestandardně. Děkujeme. Jakube, to je nahrávka na tebe. Mikrobiom a imunitní systém. Jak spolu souvisí? No dneska víme, že spolu souvisí velmi moc. A že vlastně mikrobiom a mikrobiota je nezbytná pro výchovu imunitního systému. V podstatě, když bychom si vzali příklad z myší, který mikrobiom nebo mikrobiotu nemají, tak oni mají defektivní imunitní systém. Ale já bych to asi nejlíp ilustroval na příběhu ze života, protože tohle víme dneska, ale před nějakýma 15-20 lety jsme tohle ne úplně tak věděli. A když jsem byl postdoc v Americe, tak v roce 2007 naše laborka se přestěhovala z jedné budovy do jiné a s námi se stěhovaly i myši z jedné myšárny do druhé. A v laborce jsem měl 2 kolegyně, které pracovaly na 2 modelech autoimunitních onemocnění. První byla cukrovka prvního typu, což je autoimunitní onemocnění, kdy imunitní systém napadá pankreas, slinivku břišní, která produkuje insulín. A ten druhý typ autoimunitního onemocnění, který se v laborce studoval, byla ta reumatoidní artritída, kde imunitní systém napadá klouby. A měli 2 myší modely. A teď ty myši, které fungovaly, všechno bylo vychozené a teď ty myši se přestěhovaly do jiné myšárny. A mé kolegyně byly tedy strašně nešťastný, protože ten model té cukrovky, tak najednou ty myši nedostaly cukrovku. Nebo hrozně v malém procentu. A ve velmi pozdním věku. Kdežto ty myši, co byly model té reumatoidní artritidy, tak ta druhá studentka nemohla vlastně na nich dělat pokusy, protože zemřeli ve 4 týdnech. Jo, ta nemoc byla tak silná, že prostě ty myši zemřely. Ten zánět byl tak silný. Tak to je jenom ilustrace vlastně a vlastně tato náhoda stála i za tím, že tím osvětlením, jak vlastně ten mikrobiom ovlivňuje ten imunitní systém, protože co se vlastně potom zjistilo, že co zatím stálo, byla změna mikrobiomu. V té druhé myšárně byly vystaveny úplně jiný mikrobům než té první. A jenom tato změna na těch samých myších, které dostávaly úplně stejnou stravu, jen to prostředí jim dramaticky změnilo průběh těch autoimunitních onemocnění. V jednom případě ji skoro vyléčilo, v tom druhém ji udělalo vlastně smrtelnou. No a můžu se zeptat, ta první myšárna, jako po tom přesunu, kde se jako ta cukrovka prvního typu přestala vyskytovat, existuje ještě pořád? Že by, jo, existuje pořád. Jo. Jsme poslali diabetiky, vlastně oni by tam chvilku byli s těma myšma a pak by jako o tu nemoc přišli, nebo by se... Jo, a vlastně dneska... Změna mikrobiomu z toho vlastně vyplývá, že pokud můžeme změnit mikrobiom, můžeme ovlivnit i vývoj těchto zánětlivých autoimunitních onemocnění. Můj kolega z Weizmannova institutu tak vlastně pomocí transplantace mikrobiomu se snaží vyléčit roztroušenou sklerózu, další jiné autoimunitní onemocnění a mají úžasné výsledky s tím. Takže vlastně nemůžeme říct, jako to zjednodušit tak, že čím špinavější prostředí, tím lepší, ale opravdu záleží na tom druhu specifické bakterie. Jeden druh může ten zánět zhoršit a jiný druh zase může ten imunitní systém vlastně zbrzdit. Helenko,